Ahojky všem, vítáme vás u další 10 minutovky, který tentokrát potřebujeme. Stepr, stupínek, kdo máte doma. Jestli nemáte stepr, tak si můžete vybrat nějaký schod třeba. Jestli máte, můžete jít na chodbu a tak před sousedama se hezky předvíst. No, zase 5 cviků, dvakrát dokola. 50 vteřin cvičení, 10 přestávka. No, je to zaměřený na nožky a na fyzičku, takže budete trpět trošku. Takže první cvik úplně jednoduchý. Běháme vlastně nahoru a dolů. Tak, jedem. Přidám trošku. Hezky na špičkách, ať nejste úplně jak slůňata. A vlastně nahoře se ty nožky mění. Takže jako nahoru, nahoru, dolů, dolů. Takže jde vlastně pořád stejná noha nahoru a vlastně stejná noha dolů zároveň. V dalším kole, dalším, až to pípne, tak je vyměníme ty nožky. Jo? Takže, abyste jako neťapkali jako nahoru, dolů tímhle způsobem. Jo? To teďka nechceme, ale hezky nahoře vyměníme. Ruce taky pracujou, zpevněné střed těla samozřejmě. A dejchejte, jo. Čím rychlejší, tím lepší samozřejmě, ale zase ať to vydržíte celou desítku. Tak, hezky si dejchejte. A teďka půjde druhá nožka, jo. Kdo šel nahoru první pravou, tak teďka půjde nahoru první levou. Tak, výborně. Zase se nahoře prostě ty nohy vymění. Většinou se ty stupínky dají nastavit na dvě velikosti, jo. I tenhle sem teda jako jde, ale tak vzhledem k tomu, že Šárka byla včera, jste byli? Ne? Včera byla na Milešovce, tak dneska ji ušetříme. Tam si těch schodů a toho krpálu užila dost, takže ho máme nízko, ale dá se jako ten spodek z toho ještě vzít a nastavit na jako o těch 5 cm ještě vejš. Takže to už je pak určitě zajímavější, takže komu by se to zdálo málo, tak si klidně jako zvyšte. No ale kdo máte doma jenom schod, tak se musíte smířit s tou vaší vejškou, co tam máte. Tak, dýchejte si. Tak, teď se trošku vydecháme, za to zabere pořádně zadeček. I když ucítíte stehno, jo, ale zítra ucítíte zadek, nebojte. Jedna noha nahoru a přitahujem koleno. Jo. S tím, že v podstatě stojím furt na té horní noze, ta druhá, no, celou nohou, a ta, co se mi na to jedou, tak jenom jako ťukne vozem. Není to, že bych přenášela váhu dozadu, jo? Takže furt jsem na téhle noze. Ideální by ještě bylo, aby se mi to koleno jako nehejbalo, jo? Takže já vlastně se jako snížím dolů a vlastně furt jedu a to koleno se mi jako nehne. Tak, to je ono, jo? Tak, zpevníme. Ano, zpevníme bříško i, jo. A pozor, to kolínko zase nám utíká dovnitř, jo? Takže vytáhnu ho ven. Tohle. No, takže ho vytahuju ven. Aby jsme právě cítili i tady zadek. Protože jinak pojede přední stehno, který se sice taky hodí, ale my potřebujeme mít ten zadeček a zpevnit kolem toho kolene, jo? Takže na to dávejte bacha. Klidně fakt, když začnete cvičit, tak před zrcadlem. Jestli to můžete zkusit i na zemi, jo? K tomu nepotřebujete ani stupínek, abyste viděli, jak to koleno vám vlastně vede. Jo? Zase rovný záda, zpevněný bříško, protože i břicho maká, abyste vydrželi v té pozici a jelo to koleno, tak to vlastně tu zadní nohu mi přitahuje celou dobu břicho, jo? Pořádně spodní. No a čím samozřejmě níž půjdete zadkem, tím je to větší masakr. Ale fakt se soustřiďte, koukejte si na to kolínko, ať vám nepředběhne špičku, zase, bacha na to. A opravdu snažte se zase prostě bojovat s tím, aby nebylo takhle vevnitř. Takhle je to úplně prostě průšvih, jo. Byste se na něj podělili, takže fakt ven. Ale zároveň zase neodlepuju vnitřní klenbu, na to taky zase pozor, jo. Abyste jako nevytočili úplně v tom kotníku to až moc, jo. Teď to vyklepem, teď to bude dobrý. Doporučuji začít tak, že si dáte jednu nohu na stepr, špičkou, ruce si dejte v bok, nebo jak komu chcete. Ne, no jede, už obkáme, jo? Tak, výborně. Tak, tomu není potřeba vysvětlení, jo? Největší problém bývá v tom, když nad tím začnete přemýšlet, nad tímhle s tím cvikem.
Takže nepřemýšlejte a prostě jeďte. A základem je, aby ty nohy dopadaly vlastně jak nahoru, tak dolů, jako stejně. Aby z toho pak nebylo jako, že skočím, ťuknu, jo. Prostě opravdu, jak když jedete nůžky na zemi, tak abyste opravdu střídali ty nožky úplně pravidelně stejně a ty dotyky byly stejné. Jak nahoře, tak dole ve stejnou chvíli, jo. Tak. Pouzička. Těšte se. Jo, to je úplně super. Nakad já úplně miluju stupínek. Jako já i ve svých hodinách ho používám často, protože to je prostě fakt super. No, nahoru, dolů, jedem. No, teď už to bude brnkačka. Dobré, koukat pod nohy, samozřejmě. Protože jako když to budete dělat bez toho stupínku, tyhle ty všechny cviky, tak sice taky to jde, je to účinný. No ale tohle je úplně hardcore, jako jo. A když ho máte takhle nízký, tak je to úplně i v pohodě, co se týká kolen. Pokud teda netrpíte samozřejmě nějakýma zdravotníma potížema, tak je to úplně výborný prostě na ty nožky, že je posílíte úplně celý, fyzička jede jak blázen a ty kolena až tak úplně netrpí. Ale rozhodně doporučuji v botech cvičit, jo. I když to bude víc dupat, víc vydávat zvuku, tak ale doporučuji boty rozhodně. Nějaký měkoučký, pohodlný, fitnessánský plice. Se nechala Lemi na šovce, viď? Si se tam budeš muset jít vyzvednout. Až nahoru. No to bylo za odměnu. Malý pivečko, to je jonťáček. No. Takhle při výkonu. Mě by to sice zabilo, jako já si dát malý pivo, tak už nedojdu nikam. V takovýmhle výkonu mě se hned motála vatrnou mi nohy a tak, takže to nejde. Nealko ano, Birel je výborný třeba. No, dobře. Se tady přiznává. Ta zpověď nebo co veřejná. No. Super. Určitě je dobrý, pokud nemáte doma koberec. Abyste si potom stepr dali nějakou neklouzací podložku. A kdybychom ji tam neměli, tak se nám ty nožky rozjedou. A dávat si prostě pozor, jo, že by vám to nepodilo. Tak, teď se vydejcháme hezky. Takže špička jde rovně. Ty horní nožky, tak. Kolínko se snažíme tlačit ven. A fakt to, já si myslím, že to fakt i ucítíte, jo. Během, když zkusíte víc zabrat ven, jak se vám ta kyčel otevře. Rovný záda, jako nevohybáme se, tady se trošku více tady jako prohni. Tak, teď seš rovně, jo? Jo, v těch lopatkách, abyste nebyli jako takhle, ale aby jsme se víc jako narovnali, jo? Výborně. Jo, takže fakt ucítíte, když se vám taky čel otevře hezky, tak vám právě zabere tady ten bochánek, zadeček. Snažíme se, aby to přední koleno tolik nepružilo. A jako samozřejmě, když to chcete dělat rychle, když to jdete rychle, tak se tomu třeba úplně nevyhnete, tomu pohybu. Tak, super. Dýcháme si. Váha je na celém chodidle. Ty horní nožky, ta zadní je tam takovej jen ocásek, jo? No. Pojď natočit tělo, aby šlo jako do středu rovně. Vytáčíš se do strany tím tělem, jo? Aby vás zase nebyly záda, takže rovně. Aby jsme byli, lepší. No, jak říkám, nezvedáme vnitřní klenbu. Kdybyste měl někdo tendence, že čím víc to koleno chcete dát do strany, tím víc se vám zvedne klenba, tak to zase ne. Pozor, ať vám nepředběhne špičku kolínko. Břichem zabereme. O to víc si ho zpevníte, nebo hýbáme se. Není to rozbitý. Poslední kolečko. Tak špičku nahoru a hopsáme. Vydáme se ze všech sil. Super. Krásný. Brutální tempo, ale ono čím pomalejc, tím je to horší, jako na to udržet si tu razanci, nebo jak se říct, jo, tu pravidelnost toho pohybu.
tak čím pomalejš, tím to jde většinou hůř, takže prostě zaberte a zrychlete. Spevněný bříško, to je důležitý. Pojďme, pojďme, vydržíme. Nekopejte ten stepr před sebe, ale jakože ten dopad je jako trošku ze zhora, jo? Tak. Aby jsme si ho neodčoupali přes celou místnost. Tak a dejcháme, dejcháme. Hezky na špičkách celou dobu, takže lejtka zaberou pěkně taky. No, výborně. Tak, hezky nádech nahoru, výdech dolů. Úplně uvolnit, vydýchat. Tak, máme tady fanfárku. Takže splníno. No, protáhněte nožky, napijte se, vzpamatujte se a uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj. Ahoj.